Do finále soutěže Eden 2011 se spolu se Slováckem probojoval ještě mikroregion Kahan s Muzeem průmyslových železnic, Orlické hory a Podorlicko s unikátní pevností Hanička, turistická oblast Kralický Sněžník s celou sítí pevnostních opevnění a vojenským muzeem v Králíkách a Žatecko s Chmelařským muzeem a chrámem chmele a piva. Slovácko svým vítězstvím získalo nejen 400 000 korun od Ministerstva pro místní rozvoj na podporu svých marketingových aktivit, ale zejména možnost užívání prestižního loga Eden. A moc si toho vážíme, je to ocenění, které vlastně nám dává takovou jakoby značku dobré kvality celému Slovácku a to je v cestovním ruchu opravdu velká deviza. Region Slovácko tak nyní je součástí sítě Eden, kde si destinace vzájemně předávají své nejlepší zkušenosti. Evropská komise natočí o destinaci spot a agentura Czech Tourism jí zajistí účast na domácím či zahraničním veletrhu dle jeho vlastního výběru. V září se také Slovácko představí s národními vítězi z ostatních zemí v Bruselu v rámci Světového dne cestovního ruchu. Turistická oblast Slovácko je jedinečná díky folkloru, tradicím, díky Baťovu kanálu, cyklostezkám a propagace to je právě to, co ukáže návštěvníkům z České republiky nebo ze zahraničí Slovácko v pravém slova smyslu, jak je krásné, nádherné, příroda, sportovní využití a jiné záležitosti. Region Slovácko-Hodonín již realizuje projekt s částečným hrazením z Evropské unie na svoji cílenou propagaci. Ten je určen jak veřejné, tak i podnikatelské sféře, které jsou základem úspěšného rozvoje cestovního ruchu. Vytvořili jsme DVD spot, který je nejnovější a který ukazuje ty atraktivity a největší krásy Slovácka. Dále realizujeme tripy pro média a cestovní kanceláře z Polska, ze Slovenské republiky. Vytvořili jsme propagační materiály, které jsou k dispozici jak pro návštěvníky, tak také pro obyvatele Slovácka, to znamená okresu Hodonín a Uherské Hradiště na informačních centrech. Region Slovácko nyní má velmi dobrou strategii rozvoje šetrného cestovního ruchu i marketingové plány a strategie. Pochlubit se může i nezaměnitelným logem a sloganem, vlastním stromem, komplexním grafickým manuálem, fungujícím managementem i zajímavými tiskovinami v mnoha jazykových mutacích.